Našli jsme tady národní podnik. Tak. A přistoupíme k degustaci. Necháme kolovat. Vím předem, jak mě obejmeš, tvý ruce strhnou v kleště. To trochu hořké, ale... Alexi! Počkej, tak jako víš co? Ale taky ti dáme tebe. Kdyby něco, tak ať víme, po čem to je. Napil jsem si, tak přisám. Hroutím se na každém schodě. Alexi. Jim vytáhnu paty z domu, měním směr. Dej Laďovi taky, ale. Jako je hořčí, ale jakože není to úplně zlý. Jdeš do toho? To už je plnoletý. Veroniko, já jsem se ani nenapila. Jako je hořčí, no, jakože... Ale kdo ví, jak dřív chutnalo, že jo? To jsem zašpuntoval, jo. Ty jo. Zachopila. Napij se, ty Váro, nedělej dášu. Láďo, buď srávo. Napij se, nedělej dášu. To je naprosto bezpečné, jo. Jasně, nemůžu Dělej. vůbec nic stát. Nejde tam cenovka, kolik to stálo? Tak kolik? Korunu 50, to je kvalita, to se pozná. Káž, dej mi ještě. Mě to nějak chutná, ale. To bylo kvalitní. Ale že tady vydrželo, že tam je chladnou u toho potoka. Ty bogy. Ty vole. Ale dobrý, jo. Jakože- Ale ani není zakalené, vole, to se divím, vole. No a ne, já spět nebudu. Napij se. Počkej, pečcejte někdo. Ty bebe. Když se dostat napůjde první. Tak, teď to stopujte. 19:26. Je tu signál na telefon. Možná taky smokneš, ale podobný mínusy se rychle mění kus. Váďo. Váďo. To dej mě, vole. Teďka si dala. Vole, co je? Snad parta, ne? Utírám. Co to tam leželo? Nekonečná cesta k tobě končí hned na prvním schodě. Ukáž, ještě mi dej. Jen tě ztratím, projde mi hlavou blesk. Přepadne mě povědomí. Já neměl tvůj vkus. Netoč podlahu, vole, netoč sebe. To byla láska. Já vidím, jak Pataky to tam nedělají. jen co si objednám. To je ležák nebo? Ležák tak dělá akorát, jo. Čepní pivo plzeňské. Teď je to ležák. To mě pivovaru nevím, ty vole. Kolikátka to je tady? Víš co, podle mě tam ještě byl nějaký štítek, nebo ne? Nebo ještě ze zadu i z Když to možná dával jenom ze středu, víš? No, prostě bylo jedno pivo. No, jasně. Tak vyndej dvě.